Seberevolta pro mě znamená přátelé, na které se můžu kdykoliv spolehnout. Tak seberevolta pro mě znamená dobrá kupa lidí, které se snaží mít své okolí. Seberevolta pro mě znamená nové přátelé, kteří se nebojí mi pomoct a vždycky, když je mi nejhůř, mi poradí. Seberevolta pro mě znamená přátelé, rodinu a pomoc. Seberevolta? Přátelé, kteří prostě pomáhají. Tak seberevolta pro mě znamená zábavu, štěstí, radost. A můžu říct, že to je pro mě aj jakoby druhá rodina, protože tady už jsem pomalu častěji než doma. No a tak jako... Teamwork. Dolů. Dělej, záber. Ještě jeden máš? Dělej. Či já se na ně sem. Dělej. Zadní. Ty vole. No tak znamená to pro mě hodně přátel, fajn parta a asi motivace k tomu dělat něco lepšího pro svůj život. Děkujeme, dobré. Děkuji. Ale víte, že to můžu? Seberevolta mi dala možnost, jak zlepšit sám sebe a zlepšit ostatní. Naučilo mě to disciplínu, pokory a poctivosti, za což úplně vděčím seberevoltě, dala mi to smysl života. A jsem rád, že za tu dobu, co vlastně jsem v seberevoltě, že se stalo strašně hodně věcí, takže jsem rád, že můžu šířit tuhle pozitivní energii mezi mladé a jsem rád, že mám dobrý tým lidí kolem sebe a můžeme společně spolupracovat na společné budoucnosti a to je všechno. Co mi říká seberevolta? Tak to bude svůj mozek? Takže, co mi dala seberevolta? Na téma, co mi dala seberevolta, bych mohl napsat takhle tlustou knížku. Ale když to mám shrnout do pár vět, tak dala mému životu nějakou šťávu, nějaký smysl. Předtím jsem žil životem ráno stát, nasnídat se, do školy, přijít domů, telka, úkoly, spát a to pořád do kolečka. Takže dala mému životu cvičení, nějaký pořádný koníček, smysl plné využití času. Potom možná ještě větší věc, co mi dala, je přátelství. Dala mi komunitu lidí, se kterými se cítím dobře. A já jsem nikdy nějak moc dobře nezapadl, ať už na střední nebo na základní škole, do třídy, do kolektivu, ale díky seberevoltě teďka můžu říct, že mám lidi, se kterými se cítím dobře a se kterými chci trávit čas. Takže celkově seberevolta zlepšila můj život a díky ní jsem se možná taky dostal sem do Valencie, jak vidíte. A chci to seberevoltě splatit trošku tak, že se pokusím, nebo ne pokusím, chci založit seberevoltu zde ve Valencii. Nebude to jednoduchý úkol, ale věřím, že to můžu uskutečnit. Takže to vše. Seberevolta, jsem tu já, jsi to ty, jsme tu my, v rámci duchovna nás spojí naše názory a myšlenky.